Dobrý večer, jsem Pavlína Wolfová a vítám vás u 360 stupňů na CNN Prima News. Co jsme pro vás celý den sledovali? Podívejte se. Konec zdražování, konec stresu. Tak komentuje dnes zveřejněný meziroční pokles inflace na 2,3% nadšený Petr Fiala. Zároveň opozici vzkázal, daří se nám, volby vyhrajeme, a dodal, Andrej Babiš se bojí, že ho znovu porazíme, což se taky stane. Proto útočí na každého a útočí na naše rodiny. I na to, jak se vztahy v české politice vyhrotily do osobní roviny, se zeptám poslankyň Margity Balaštíkové z Hnutí ANO a Pavly Pivoňky-Vaňkové z Hnutí STAN. Jsme papežtější než papež, proto prý zemědělci protestují. Podle nich zesiluje česká vláda regulace a nařízení Evropské unie, což ve finále snižuje produkci. Jak za této situace mohou být k mání kvalitní a levné potraviny, o kterých se tu hlasitě hádáme? Velká debata předtím, než protestní traktory vyjedou na silnici. Pozvání do ní přijali představitelé agrární komory Miroslav Drs a Jiří Milek a politici, europoslanec Tomáš Zdechovský z KDU-ČSL a poslankyně Margita Balaštíková z ANO. Dává smysl spoplatnit vjezd do centra hlavního města, když nemáme městský okruh? Kam řidiči odjedou a kde se zastaví? Co plánuje pražský magistrát s parkováním? Zaměří se, jako v Paříži, také na vozy SUV? Kdy skončí výjimky pro elektroauta? A v jaké fázi jsou úvahy o zdvojnásobení jízdného v městské hromadné dopravě v Praze? Ptát se budu náměstka primátora pro dopravu Zdeňka Hřiba z Pirátské strany a pražského zastupitele Ondřeje Prokopa z Hnutí ANO. Část zemědělců už oznámila, že v pondělí vyrazí z traktory na Prahu. Ostatní dnes vyjednávali s vládou. I přesto, že ministr zemědělství Marek Výborný i premiér Petr Fiala slíbili změny a pomoc, agrární komora stále zvažuje, že na začátku března uspořádá celostátní proces. Zemědělcům vadí byrokracie a konkurence z Ukrajiny. Jan Král a Vlastimil Blažek. Zatímco první má rodinnou farmu s více jak 400 hektary, podnik toho druhého obhospodařuje 12x větší výměru. Bez ohledu na velikost se oba na hlavních problémech v zemědělství shodnou. Spoustu omezení, administrativní zátěž, výzvy samozřejmě, co se týče levného obilí z dovozu, regulování v rámci Green Dealu. A nejen tyto připomínky si dnes od zástupců těchto zemědělců vyslechli premiér a ministr zemědělství. Klademe na ně stále větší a větší nároky, tu oblast dotujeme, ale současně pouštíme do Evropy pro ně konkurenční výrobky, které jsou produkovány v regionech, kde takováto regulace není. Je potřeba zabojovat proti byrokracii a administrativě. Celý ten systém zemědělství nejenom v České republice, ale v Evropě je přeregulovaný. Vláda dnes zemědělcům přislíbila slevu na sociální pojištění anebo odpuštění daně na dotace. Agrární komoře to ovšem nestačí. Určitě to není dost, stále bychom se měli bavit o tom, že opravdu tady je velká krize. Potřebujeme řešit ten systémový problém. Ono, pokud se cena obilovin vrátí k normálu, pokud ten trh začne zase fungovat, tak tyhle ty záležitosti si myslím, že do určité míry opadnou. Potom se bavíme také o případných protestech na národní úrovni, ale to by bylo až po 29.2., kde je jednání představenstva. Zástupci farmářů a sedláků protestovat zatím nechtějí. Tvrdí ovšem, že vláda Petra Fialy stále podporuje velké agropodniky. Podle nás tečou zbytečně těm největším a nejbohatším firmám. Dalo by se říct, a tím teda tečou, kdyby ale ty menší a střední neměly takový existenční problémy. Že? A pokud je mají, tak ta společnost by asi měla mít zájem ty menší a střední podniky podpořit a nesypat peníze někam, kde to potřeba není. Sedláci proto navrhují, aby byl u přímých plateb nastaven limit 2000 hektarů. Ministerstvo i takovou možnost zvažuje. Jan Krejsa, CNN, Prima News. A já už ve studiu vítám své hosty, Jiřího Milka, viceprezidenta Agrární komory. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám vás, děkuji, že jste dorazil. Je tu taky Miroslav Drs. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste člen představenstva Agrární komory a soukromý zemědělec. Ano. Říkám to správně. Díky, pánové, že jste dorazili. S námi vzdáleně ve spojení jsou politici Margita Balaštíková z Hnutí ANO. Dobrý večer, paní Balaštíková. Dobrý večer všem. Dodávám, že jste členka rozpočtového výboru sněmovny a s námi je také europoslanec Tomáš Zdechovský z KDU-ČSL. Dobrý večer, pane Zdechovský. Krásný dobrý večer. A hned mi dovolte, abych začala tady ve studiu. Pane Drsi,
Ti, kteří přijedou do Prahy v pondělí, mají jiné problémy než ti, kteří zamíří z traktory na hranice, anebo jsou to stejné problémy, jenom jiné prezentace? Jsou to, některé problémy máme shodné, některé ne. Nicméně my jako Agrární komora se od těch distancujeme od této akce a v podstatě jedeme v jiných rolích. Jedeme v roli 22., jestli víte, na čáry na hranice, kde se potkáme s těma protějšíma zeměmi. Je to tak 22. února zamíří traktory na hranice? Ano. A tam v podstatě dáme jakoby povel tomu, že jsme shodní s těma názorama těch zemí Evropské unie, kde se ty protesty dějou. Co máme na těch hranicích 22. čekat? Jak to může vypadat? Tak přijede tam poměrně velké množství techniky, ale já bych to trošku poupravil. Nebude to jenom na hranicích, bude to i vnitrostátně, protože prostě chce se zúčastnit všechny okresy v České republice, takže samozřejmě nebudeme přejíždět s traktorama 150 hektarů na vzdálený 150 kilometrů na vzdálený hranice, ale prostě uspořádáme v rámci celé republiky první takovou výstražnou stávku zemědělců a bude ten den se to bude konat jednak celé ve čtverce a plus Litva a Lotyšsko. Jak to bude vypadat? Jenom prakticky čekají blokády silnic, pojedete před úřady, jak to bude vypadat? Někde možná dojedeme před úřady, budeme tak jako minule, když jsme jezdili, takže v každém okrese a kraji budou vybrány trasy, po kterých budeme jezdit, bude to nahlášeno policií a zúčastnit se počítáme tisíce traktorů. Tisíce traktorů. Doufejme. Jak jsem se ptala, jaký je vlastně rozdíl mezi těmi, kteří přijedou do Prahy, jestli mají jiné problémy, nebo jenom jestli je to jiný způsob podání těch problémů. Tedy říkáte to, co pan Drs, že potíže pravděpodobně ti lidé mají stejné, jenom asi jiné postoje, překlápí to do, řekněme, větší míry agrese, chápu to správně? Tak nějak by se to dalo říct, protože ono každému zemědělci se daří různě. První u nás stávky byly někde na tom Chomutově, Karlovarsku a tam opravdu třeba musíme vycházet z toho a já myslím, že pan ministr to ví, tam 2 roky se neurodilo. To je oblast, kde bylo 2 roky obrovské sucho, ti zemědělci měli velice malé výnosy, do toho přišel pokles cen a ten moment, ti zemědělci jsou z toho už nešťastní, nemají možná někteří na výplaty, nemají na placení faktur, proto oni vyjeli a víceméně se utrhli jako první. Já se jim ani nedivím, ale prostě podívejte se na celou Evropu, co se děje. Jsou to dlouhodobé problémy, které v rámci Evropy nejsou řešeny a celé to vyeskalovalo otevření hranic s Ukrajinou a dovozy velkého množství prostě dumpingové pšenice, komodit a to srazilo ceny a ti zemědělci prodávají za velice nízké ceny. Díky za to shrnutí. My jsme před vysíláním se potkali a zhruba tak jste to shrnuli. Obracím se tedy na politiky. Paní Balaštíková, jeden protest začne v Praze, má protivládní ladění. Ten druhý, jakoby byl jiný, nemá protivládní ladění, ale spíš skutečně chce upozorňovat pouze na ty problémy a ty jsou dva. Jedny jsou v Evropě a druhé jsou tady doma. Jsou trošku rozdílné. Jak vy to vidíte v tuto chvíli, to napětí? Myslíte si, že se najde řešení? To je první asi otázka. Je řešení blízko? Tak já nemám úplně přesné zprávy, co se stalo dneska na jednání s panem ministrem a s panem premiérem. Samozřejmě viděla jsem tiskové konference obou pánů, viděla jsem i rozhovory s prezidentem Agrární komory a hovořila jsem s některými, nějaké přísliby jsou. Zda se to podaří vyjednat, mě na tom samozřejmě vadí jedna věc, že jsou to zase přísliby. Je tam nějaký termín, který pan ministr Výborný řekl, že do toho termínu přinese na Agrární komoru nějaký výsledek svého jednání na Evropské radě a samozřejmě bude hlasovat vláda o tom, zda přísliby pana premiéra a pana ministra jsou ochotní akceptovat, takže já počkám, jak se to vyvine, nebudu určitě předjímat, nebudu to ani kritizovat, ale co se týká těch protestů, tak já si právě myslím, že ta skupina, která chce jet v pondělí, tak ona už vlastně nevěří, že by se něco změnilo.
A v podstatě bych řekla, že jsou to opravdu lidé, kteří se rozhodli konat právě proto, že se dlouho slibovalo a nejednalo. Možná, kdyby ta jednání pan ministr vedl dříve a nenechal je až do okamžiku, kdy vlastně byl svým způsobem dotlačen nějakou demonstrací, nebo vlastně byla ohlášena ta demonstrace, tak pak začal jednat, tak se to nemuselo třeba vůbec stát. Rozumím. Teď mluvíme o tom, řekněme, evropském problému, evropském trhu. Obracím se proto na Tomáše Zdechovského. Podle vás, pro co by měl Marek Výborný do Bruselu jet a s čím by se měl vrátit, aby nastal klid? Tak Marek Výborný dlouhodobě se snaží o omezení byrokracie vlastně v rámci zemědělských dotací. Ale to, co my teďka vidíme 19. února, tak to je demonstrace nikoli v zemědělců, ale části vlastně lidí, kteří jsou za velkopodnikatelem, panem Jandejskem, a pan Jandejsek, paradoxně jeho rabit, ten zvýšil svůj obrat i zisk. To znamená, že pan Jandejsek, který dneska kritizuje zemědělskou politiku Evropské unie, tak si zvýšil obrat z 2,1 miliardy na 2,7 miliardy a zisk z 80 milionů na 113 milionů korun. Takže já třeba tomu protestu pana Jandejska a lidí, kteří jsou za ním, tak já osobně nerozumím. Já bych se teď nebavila o panu Jandejskovi a dokonce snad ani o tom protestu, který sebou nese ještě nějaké další přesahy. Ale bavme se o tom, proč jsou ti lidé naštvaní, proč jsou zemědělci v problémech. Mají spoustu připomínek ke společnému trhu, který není takový, jaký jste jim slibovali. Zároveň říkají, přišla další konkurence nečistá z Ukrajiny. Proto se znovu ptám, když odhlédneme od nějakých emocí, kdo bude co vykřikovat, ale ti lidé mají objektivní připomínky k tomu, jak funguje Evropská unie a evropský trh. S čím by měl Marek Výborný přijet a co by měl vyjednat? Nemá věci měnit? Zkrátka dobře. Tak Marek Výborný ty věci mění, to musíme říci. A on je opravdu ten, který se snaží hájit zájmy českého zemědělství. Ale na druhou stranu musíme říct, že já jsem zažil pana Jandejska, který přitakával nereformě evropského zemědělství. Pan Jandejsek není člověk no name, byl člověk, který byl spojený s agrární komorou a mnoho let vlastně působil v evropských strukturách a on vlastně to současný, ten současný stav zemědělství on podporoval. Takže já si myslím, že Marek Výborný může určitě tlačit na to, aby se změnila zemědělská politika, aby se vlastně výrazným způsobem upustilo od byrokratizace českého zemědělství. Na druhou stranu je potřeba říci, že ten současný stav je z velké části zapříčiněn panem Jandejskem a oligarchy, kteří chtěli vlastně ten stav udělat takový, jaký dneska je. A to, co dneska Děkuju. Kritizují drobní a malí zemědělci, tak v tom mají naprostou pravdu a myslím si, že tyhle ty věci se nepodařily za posledních 10 let výrazným způsobem změnit. Pane Drsi, to je vhled politiku, jak ho hodnotíte? První věc, co mě napadá, dělá Marek Výborný změny, dělá je dostatečně rychle, dostatečně razantně? Protože zdá se, že ne, když chcete protestovat. Situace je následovná. Chápeme situaci ve státním rozpočtu a rozpočtu ministerstva zemědělství a proto jsme nějakým způsobem navrhli opatření, které by v podstatě neměly zásah do rozpočtu jak ministerstva, tak státního rozpočtu. My jsme už na podzim v říjnu z táborské výzvy jsme šli a dali jsme x bodů, který by v podstatě v žádném případě nezasahovali do toho rozpočtu. Byly to spíš kroky, které by nám ulevily v tom, že bychom mohli vyrábět na těch polích a dohnat si v podstatě tu ztrátu, kterou nám
oni nějakým způsobem, která nám přišla teď díky cenám spadlým, tak jsme chtěli si tu ztrátu dohnat. Mám na mysli teď třeba například půdu ladem, protože já jsem sedlák, v podstatě otec v 68. vystoupil a my máme to v rodě a máme vztah v půdě a myslím si, že půda je základ vůbec výrobního prostředku, byť samozřejmě půdu si nakupujeme z čistých peněz, zdaněných peněz, půda není základním výrobním prostředkem, neodpisujeme ji z hlediska, co se týče daňového systému, ale já chci jenom říct tolik, že jsme chtěli na tu půdu, na té půdě produkovat. A jestliže nám na soukromém majetku někdo říká, že nesmíte ho užívat a dá se říct 7% v současné době a právě, že na ministerstvu se připravoval materiál 9% v roce 2006, tak to byly hlavní podmínky, proč jsme jako říkali, s tím se musí něco začít to dělat. To znamená, to je jedna z byrokratických překážek, ano, které by stačily pouhou změnou. Zeptám se i vás, pane Milku, jedná Marek Výborný rychle, razantně, opravdu přináší změny, jak říká pan Zdechovský? Tak zaprvé musíme říct, že Marek Výborný je ve funkci půl roku, předtím tam byl pan Nekula. Ano. Za pana Nekuly se žádné jednání nepohlí z hlediska agrární komory a ministerstva zemědělství. Výborný nás navštívil někdy měsíc potom, co přišel do funkce na agrární komoře na představenstvu. My jsme mu všechny tyhle ty problémy, které dneska máme, jsme mu prezentovali, které se vyvíjely. Samozřejmě na podzim to ještě nebylo tak hrozné s tím propadem komodit, ale jak šel čas a do dnešního dne, de facto komodity se propadly na 50% původní ceny. Takže v rámci rezortu zemědělství je to snížení tržeb minimálně o 20 miliard korun. Taky jste mi neodpověděl. To znamená, Marek Výborný do toho nezasáhl, nemění ty věci. Marek Výborný zatím do toho razantně nezasáhl. A to byla vaše představa, že ano, zasáhne. A to byla naše představa, že zasáhne. My jsme po dnešním jednání jsme dostali nějaké přísliby, ale to jsou přísliby, ty jsme dostali před půl rokem taky a od té doby se nic nestalo. Přesto vy jste ti trpělivější, vy nejedete v pondělí do Prahy na magistrálu traktory. Ne, agrární komora nevyzvala své členy, aby jeli. Proč ale tedy na co čekáte? Co byste chtěli? S čím má, jak jsem se ptala pana Zdechovského? Tak co si představujete, že Marek Výborný přiveze z Evropy za zprávy? Tak zaprvé je potřeba, aby Evropská unie udělala pořádek v dovozu obilí. Oni otevřeli, chtěli pomoct Ukrajině, my to chápeme všichni, chtěli pomoct Ukrajině, ale otevřeli hranice bez celního dovozu a tato pšenice, tyto komodity, nejenom pšenice, měly být vyvezeny do třetích zemí, hlavně do Afriky, kde původně Ukrajina vyvážela tam přes Černé moře. Černé moře bylo uzavřeno, takže muselo to jít přes Evropu. Dobře, otevřely se hranice, ale nezajistila Evropská unie, nezlobte se, pane Zdechovský, nikdo to nezajistil, aby tyto komodity, které vstoupily na evropský trh, byly v tom samém množství vyvezeny. Pane Zdechovský, reagujte, omlouvám se paní Balaštíkové, dostane slovo v zápětí. Přeci o tom jsme tady mluvili už dobře před půl rokem, možná i my dva spolu. Proč se v tom něco nestalo? Proč to všechno tak dlouho trvá a ty věci se zjevně posunují ne k lepšímu z hlediska zemědělců? Tak já bych chtěl říct několik hlavních věcí. Za prvé, opravdu ten zásah měl být z polské vlády. To nedělala Evropská unie, že by chtěla více zemědělských výrobků z Ukrajiny na evropském trhu, ale dělali to podvodníci především ze zemí jako Polsko a Slovensko, kteří sem přiváželi daleko víc zemědělských produktů. Promiňte, že vám skáče do řeči, jenom jako vidíte pány, oni reagují, vy jste chtěl reagovat, vy máte za to, že to tak není. Všichni si myslím, že jsme vstupovali do Evropské unie, tak jsme měli představu, že Evropská unie se zakládá a vstupujeme tam kvůli tomu, aby ochránila vlastní vnitřní trh Evropské unie. A ty bezcelní dovozy, které nejsou jenom z Ukrajiny, ale jsou z celého světa, sem pronikají a to nebyla představa, že to takhle bude. A ta polská linka, kterou nabízí pan Zdechovský? Že já to si myslím, že ten závěr, co řekl pan Zdechovský, že se ho chytla částečně polská mafie, je v pořádku, obchodní mafie, ale Evropská unie i ústy náměstka ministra zemědělství pana Skřivánka bylo řečeno, že byly vytvořeny koridory solidarity na průjezd obilí přes Polsko, které mělo skončit v třetích zemích. A tohle se nestalo a tohle nám nějakou dobu vysvětlovala Evropská unie, nezlobte se, říkali nám, že takhle to dopadne. Bohužel to nedopadlo a důsledky máme dneska. Pane Zdechovský, reagujte, promiňte, že jsem vám to vzala, ale takhle ta situace stojí, tato verze existuje.
Paní Wolfová, já vím, že potřebujete, abyste tam měla nějaký spor, ale tady je potřeba říci, že na tom se shodneme. Tady polská mafie opravdu ovládla trh s obilovinama a opravdu přivážela na evropský trh obiloviny, které deklarovala jako polské a ty obiloviny byly prokazatelně ukrajinské. Tedy za tu situaci může Polsko. Ano, jednoznačně. A může za to bývalá polská vláda. My jsme na to opakovaně upozorňovali a říkali jsme, že k těm dovozům dochází, že řada polských skladů obilovin je naplňována obilím z Ukrajiny. Tak vlastně Evropská komise ani polská vláda na to nereagovala. A to není. No a Evropská komise říkáte, že. Ano, já jsem se taky neptala na vinu ministra zemědělství, ale co má přivést. To znamená, má se ptát, proč Evropská unie na to nereagovala. Paní Balaštíková, vy jste chtěla reagovat. Tak já bych udělala takový součet toho, co jsem tady všechno slyšela. Tak zaprvé, pane Zdechovský, váš ministr zemědělství změnil společnou zemědělskou politiku a tím udělal první velký průšvih, který se stal v zemědělství. Byl to pan Marian Jurečka, který během těch 3 týdnů, co zastupoval ještě nenastoupivšího pana Nekulu, změnil to, na čem jsme se 2 roky dohadovali. To je první chyba. Pak by mohla nazvat další chybou, co konkrétně vy jste v tom parlamentu udělal pro naše zemědělce. Jak jste se o to zasloužil? Já vám to řeknu, nic. Byli to poslanci za ANO, pan Hlaváček, kteří předkládali návrhy. A předkládali je i tak, aby opravdu ta Evropská komise zasáhla, že by se toto v tom Polsku nebo na Slovensku nestalo. Vy jste tam hlasovali pro pomoc Ukrajině, proto aby se nedělala taková přísnější pravidla pro převoz ukrajinského obilí a to je ten výsledek. Ani jste nereagovali, aby komise zasáhla, když viděla, že se to nedaří. A pak jste tedy ještě předsedali Evropské unii. Promiňte, chce do toho vstoupit pan Milek? Vy jste chtěl to... Já bych chtěl jenom říct, že dneska já vám to vrátím a jenom pan Milek chtěl... Já bych chtěl jenom podotknout, že dneska už je opravdu 5 minut po 12. Je potřeba se přestat hádat, kdo co zavinil a je potřeba, aby Evropská unie, zemědělský výbor Evropské unie, poslanci, aby se zasadili o to, aby zaprvé skončili ty dovozy, maximálně, aby se vyřešilo to, že buď budou se platit nějaké celní tarify při dovozu a při vývozu budou vráceny těm dovozcům, tak aby to obilí se umožnilo vyvážet z Ukrajiny, ale aby nezůstávalo na evropském trhu. Tedy tohle očekáváte, že přiveze ano, tohle zprávu Marek Výborný. Paní Valešíková, je to reálné, může se to podařit? Vidíte to stejně? Opravdu nevím, jestli se mu to podaří, protože kdyby to myslel vážně a poslouchal zemědělce na podzim, tak by se připojil aspoň k hlasování V4, kde náš ctěný pan ministr Výborný taky nehlasoval pro nějaké restrikce vůči Ukrajině. Takže to je to, co jsem chtěla říct. Co dneska přiveze pan Výborný, já nevím, protože se domnívám, že tím, že povstali všichni zemědělci pomalu v celé EU, tak asi už se na to ta komise bude muset dívat jinak, protože ten problém jim zasáhl téměř celé území Evropské unie. Takže pane, necháme zareagovat pana Zdechovského. Pane Zdechovský, vy jste chtěl reagovat, prosím. Tak za prvé, paní Balaštíková zemědělství vůbec nerozumí. Za druhé, pan Hlaváček opravdu podporuje celou dobu 5 let jenom zájmy Agrofertu a pana Babiše. Za třetí, co jsem udělal v Evropském parlamentu, stopil jsem třeba dotace pro největší oligarchy v České republice, protože bylo vidět, že kradou dotace, evropské dotace ve svůj prospěch a že právě ty malí zemědělci, kteří jsou zastoupení ve studiu, tak ty dotace nedostávají. Za čtvrté, paní Balaštíková, vy lžete, vy každým momentem tady lžete, prostě tady říkáte jednu lež vedle druhý, tady se napravují problémy, které způsobila vaše vláda. Vy a pan Toman, vám je dosazený člověk, který byl řízený jako loutka panem Babišem, tak hlasoval pro spoustu blbostí, které dneska dopadají na české zemědělce. Opravdu jděte mezi české zemědělce a zeptejte se jich na to, jakým způsobem hájila vaše vláda zájmy českých zemědělců. Nula. Děkuju, já jsem tady s českými zemědělci, ano. Důležitá, a o ne, paní Wolfová, poslední věc, která je důležitá. Pan Výborný tady napravuje stav,
který tady opravdu způsobila vláda Andreje Babiše a jeho agroholding a jeho vlastně lobby zemědělské, protože pokřivili zemědělský trh. Pan Babiš určitě nebyl ten, který tady protestoval proti dovozům levné pšenice nebo žita nebo jakýkoliv zemědělský komodit z Ukrajiny, protože pan Babiš je sám zpracovával ve svých agropodnicích. Takže děkuju. Paní Balaštíková, nelžete. Vy jste tady navýšili opravdu neskutečným způsobem ceny zemědělských komodit děkuju. A ceny potravin jako nikdo v Evropě. Děkuji vám oběma. Slyšíte to? Posouváme se. Hned vám to vrátím, paní Balašíková, ale mě zajímá, co si o tom myslí ti, kterých se to týká, kteří tady se snaží snášet poměrně konkrétní problémy. Když tohle slyšíte, kde je tam zakopaný pes, co naznačuje pan Zdechovský, nebo vás tyhle hádky vůbec už nezajímají? Já si myslím, že už je na tohle pozdě, že to nemá cenu rozpitvávat. My tady máme základní problém, že v podstatě máme obrovský objemy obilí dneska na skladech. To obilí se dostává do nějakého zdravotního stavu, že v podstatě přemýšlíme vůbec, co s tím budeme dělat. Je problém, že mlžně se blížejí v podstatě a nevíme vůbec, kam budeme sklízet, takže my potřebujeme tohle teďko řešení. Zastavit samozřejmě ten dovoz, ano, aby se vlastně sem neplnily ty sípky dál, ale my potřebujeme najít koncestu využití jiné využití toho oblí. Paní Balšíko, jak klidně teď zareagujte, prosím krátce, aby ještě dostal slovo pan Milek. Já bych požádala pana Zdechovského, aby se laskavě zdržel těchto invektiv. A já vám řeknu ještě jednu věc. Naposledy jste takto se mnou hovořil, rozumíte? Já nelžu a na rozdíl od vás těmi lidmi mluvím. Lžete. A neříkejte už tyhle věci. Co si to dovolujete, člověče? Promiňte. Co si to vy už, chlape, dovolujete? Mě je moc líto, že se to dostalo do této osobní roviny. Vaše politické řeči mě naprosto nezajímají. Celou dobu, všech 9 let, co jsem v parlamentu, mluvím se zemědělci, dělala jsem v zemědělství a jestli něčemu opravdu rozumím, tak tady tomuhle. A nebudete mě tady sekírovat, já nevím, kdo vám dal právo. Bavte se slušně a bavte se konkrétně a odborně. Je mi moc líto, že se to dostalo do té osobní roviny. Promiňte, já se vrátím do studia k těm, kteří vám chtěli sdělit svoje problémy. Pane Milku, my máme vlastně zbytek času, zůstali jsme spíš u té formy, než u toho obsahu. Pokud by se podařilo panu Výbornému přivést dobré zprávy a tu situaci vylepšit nebo zastavit příliv takového obilí, o němž tady hovoříte, vyřeší se kolik procent těch problémů, které jsme tady spolu mohli probrat? To jsou ty evropské, ale jen část. Tak ty evropské problémy, co se týkají poklesu cen komodit, je bohužel ve finančním vyjádření ta většina, řekněme, problémů. Řekněme třeba, to ocením na 2/3. Tak 2/3 a ta třetina, bychom měli vyřešeny. Třetina je ta byrokracie, která začíná z Evropy a prolíná se to samozřejmě přes české nařízení z ministerstva zemědělství, různé, které chodí omezení ze ZIFu. To znamená, to jsme u toho, že zesilujeme regulace opatření, které dá neustále Evropská unie? Ano, my to ještě zesilujeme u nás, my jsme papežtější jak papež, jak se říká, a já bych poprosil politiky, aby se přestali hádat, protože zemědělství je ryze odborná záležitost. Mě mrzí, že bohužel do zemědělství mluví dneska lidé, kteří v zemědělství nikdy nepracovali, jsou v různých orgánech a prostě to je opravdu ryze odborná záležitost a pokud to nebudou řešit odborníci, tak se budeme pořád motat v kruhu v těchto problémech, které jsme si nadrobili. To podepisujete? Určitě. Pane Drsi, pokud tohle jsou 2/3 problémů, kdybyste jednou větou, máme 2 minuty do konce této debaty, řekl ten zbytek těch problémů, co to je? Druhá část, ta 1/3 je v podstatě věci, co se týče legislativy a administrace, které nám přinášejí náklady v našich firmách, na kterými musíme držet kapacity lidí, aby jsme v podstatě byli schopni zouřadovat. To je další problém té částky, který máme. Další věc je daň z nemovitosti a tak dále. To jsou to znamená, ty problémy, které máme. To jsou ty věci, které máme tady doma. Pokusím se, paní Balaštíková, máte za to, že tyhle věci je schopná tato sněmovna někam posunout v případě, že Marek Výborný přijde s nějakými návrhy, aby se tedy ulevilo zemědělcům? Tak pokud mám ty informace správně, tak pan Výborný má odjet samozřejmě na radu ministrů s tím, že budou podporovat vlastně vývoz do dalších zemí, aby se ulevilo vlastně těm zemědělcům, kde zůstaly i přebytky z těch zemí, které vlastně měly
dávat obilí na úplně jiné území a zůstalo na území Evropské unie. Chce se tam samozřejmě zpřísnit ten dovoz toho obilí se rusky mluvících oblastí, protože dnes je jasné, že to není jenom ukrajinské obilí, bohužel je to i obilí z ruských destinací. A samozřejmě mělo by se to udělat takovým způsobem, aby nemohly to porušovat firmy, které právě jakým způsobem parazitují na těch zemědělcích. Děkuju. Pokud se to panu ministrovi Výbornému podaří, bude to opravdu pro zemědělství dobře. A pak je tu ta rovina, řekněme, vládní, což bych chtěla říct. A jestli by opravdu pan premiér s panem ministrem Výborným zbytek vlády přesvědčili, hlasovalo se pro ty změny, určitě by to zemědělcům pomohlo a já doufám, že členové vlády budou natolik rozumní, že alespoň některým požadavkům vyhoví. Pane Zdechovský, máte poslední slovo. Jaká je nálada, co se tohoto tématu týče v Evropské unii? Je reálné, že Marek Výborný přiveze na konci února dobré zprávy, že se ta situace táhnoucí se s tím ukrajinským či ruským obilím skutečně vyřeší a že budeme moct řešit ty další problémy, jež tady nastínili pánové? Tak je potřeba říci, že ruské obilí je obilí, které bylo ukradené na Ukrajině. To není ruské obilí jako produkčně ruské obilí. Je to vlastně z části to, které se krade dneska v průběhu válečného konfliktu. A druhá věc, kterou je potřeba říci, že Evropská unie už připravuje na příští týden nebo Evropská komise nějaký plán, kterým chce tyto problémy, o kterých dneska tady diskutujeme, změnit. Především je to plán na debyrokratizaci evropských zemědělských dotací, tak uvidíme, co Evropská komise připraví. Já v tuhle chvíli nemám víc informací a uvidíme během 14 dnů, jakým způsobem se ty jednání pohnou a pevně věřím, že budou ve prospěch českého zemědělství. Děkuji vám, že jste s námi byl, pane Zdechovský. Poprosím paní Balaštíkovou, aby ještě zůstala, protože se společně budeme věnovat ještě jinému tématu. Děkuji vám, tuto diskusi tímto končím. Pánové, my jsme tady ilustrovali, jak ta situace je. Díky, že jste shrnuli ty problémy a doufám, že se řešení najde dřív, než vyjedete na traktorech do světa. Děkuju. Děkujem taky. Děkujem. A my budeme pokračovat. Zdražování zboží a služeb výrazně zpomaluje. To ukazují data Českého statistického úřadu. Meziroční inflace v lednu klesla na 2,3%, zatímco předseda vlády Petr Fiala slaví. Dnes k příznivým datům uspořádal tiskovou konferenci dokonce. Opozice zuří podle hnutí ANO. Není na místě, aby si premiér připisoval zásluhy za kroky České národní banky. Je tu konec dvouletého zdražování a stresu. Konec nejistoty. Těmito slovy oslavoval předseda vlády Petr Fiala pokles inflace. Hned v roce 2022 jsme seškrtali výdaje státního rozpočtu skoro 100 miliard korun. Především to byl konsolidační balíček, ozdravný balíček, který snižuje zbytečné výdaje. Růst spotřebitelských cen po několikáté v řadě zpomalil. V prosinci byla míra inflace na 6,9%, v lednu třikrát menší. 2,3%. Podle předsedkyně poslaneckého klubu hnutí ANO by si premiérův kabinet neměl dělat zásluhy za zpomalování růstu cen. Je tam finančně negramotný, nekompetentní člověk. Všude, kde vláda zasáhla svým asociálním způsobem zvýšením daní, tak se to samozřejmě na růstu cen projevilo. Vodné, stočné, cena za elektřinu. To, že inflace zpomalila na 2,3%, je skvělá zpráva, ale ceny jsou za poslední tři roky zhruba o 30% vyšší. Podle ekonoma Pikory se blízká na dobré časy. Ekonomika může růst a přitom domácnosti necítí nějaký větší tlak na své peněženky. Co je zajímavé, je, že politici tvrdí najednou, jako, že za to mohou oni, přitom předtím tvrdili, že za vysokou inflaci může centrální banka. A levnější by mohly být i hypotéky. Banka nyní má prostor k dalšímu snižování úrokových sazeb. Poslední makroekonomická předpověď ministerstva financí počítá s tím, že by měla inflace za celý letošní rok dosáhnout 3,1%. Jakub Kokoška, CNN Prima News. A Margitu Balaštíkovou z hnutí ANO, která byla tak laskavá a zůstala s námi, doplnila Pavla Pivaňka-Vaňková, místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku. Přeju vám dobrý večer, paní poslankyně. Říkám, že jste z hnutí STAN.
Krásný dobrý večer. A začnu rovnou u vás, paní poslankyně, když dovolíte. Konec dvouletého zdražování, stresu, kterému byly vystaveni čeští občané a firmy, konec nejistoty z budoucnosti. Pan Pikora to řekl v tom příspěvku. O tom, kdo může za inflaci, se tady přeli politici rok. Nyní tu máme inflaci, která se vyvíjí dobře. Kdo tedy může za její pokles? Tak já jsem samozřejmě také tuto zprávu přivítala pozitivně. Jsem za to ráda, že se inflace snižuje, ale nemyslím si, že by politici tuto věc nějakým výrazným způsobem ovlivnili, i když vliv vlády a konsolidace veřejných financí i na inflaci působí. Ale samozřejmě jsou tu nějaké geopolitické ukazatele, které se projevují a které úplně nemůže národní politika ovlivnit. Tedy když slyšíme Alenu Schillerovou, inflační tornádo odeznívá navzdory vládě Petra Fialy, škody po něm jsou jedny z největších ve vyspělém světě a česká ekonomika si bude muset ještě velmi dlouho lízat rány. To poslední, co by měl premiér dělat, je pořádat oslavné tiskové konference. Co na to říkáte? Na rovinu, zaslouží si to oslavnou tiskovou konferenci o vládních opatřeních, která napomohla poklesu inflace, nebo ne? Já si rozhodně nemyslím, že to byla nějaká oslavná tisková konference. Já jsem pana premiéra v televizi sledovala. Byl to komentář toho, co se děje. Inflace klesá, je to pozitivní zpráva, směrem k tomu dalšímu vývoji ekonomiky, který doufám bude následovat, ale samozřejmě musíme být obezřetní a musíme sledovat i další ekonomické ukazatele a jak se vyjadřují v průběhu dne ekonomové ze všech možných institucí, tak to číslo je pozitivní, ale budeme čekat na ta čísla další v průběhu celého roku. Paní Balešíková, Petr Fiala teď může říct, já jsem vám to slíbil ve vánočním projevu a teď je to tady. Jako poslankyně hnutí ANO musíte vidět, že ty prognózy, které tady zaznívaly z úst vašich kolegů z hnutí ANO, se prostě mýlily. Kde se ty vaše emoce potkávají? Je to radost z toho, že inflace tedy klesla na 2,3% a nebo spíš máte stejný pocit jako Alena Schillerová, že ta vláda se nemá čím chlubit? Tak, já to řeknu takhle, já si nemyslím, že bych nebyla ráda, že nám inflace klesla. Určitě v hnutí ANO není žádný vztek, jak bylo uvedeno, ale já bych tady odcitovala 5.3.2023. Pan premiér pro ČTK v 8.05 řekl, za inflaci je zodpovědná Česká národní banka, vláda na ní nemá vliv. Takže asi by se neměl chlubit pan premiér, ale měl by poděkovat České národní bance. Pokud bychom to vzali z toho ekonomického pohledu, tak všechny věci, ať už je to zvyšování daní a tyhle ty věci, inflaci zvedají. To, že nám inflace klesá, je samozřejmě způsobeno tím, že se naprosto nic neprodává, že ta spotřeba vlastně těch lidí prudce klesla a to určitě není nic oslavné. A jestliže se chceme bavit o inflaci, nemůžeme teď z jednoho čísla se radovat, protože tu inflaci musíte sledovat v určitém dlouhodobém průřezu. A pak teprve můžeme oslavovat a já se bojím, až zase začnou chodit na daně, až této vládě přijdou žádosti o vratky z daní, protože za loňský rok platili někteří podnikatelé samozřejmě daleko vyšší zálohy, teď o ně budou žádat vlastně, aby se vrátili zpátky, tak teprve potom si můžeme říct, jak si stojíme ekonomicky a jak se nám potom bude vyvíjet inflace. A já se přidávám spíš k panu Michlovi, guvernérovi České národní banky, že to musíme z dlouhodobého hlediska posuzovat a neradovat se z jednoho měsíčního průměru. Zároveň i pan Michl naznačil, že ta inflace by se mohla letos vyvíjet lépe. Jak to vidíte vy, paní Vaňková? Já věřím tomu, že jsme se odrazili od takového pomyslného dna a začne se ekonomice trochu víc dařit. Samozřejmě ta obezřetnost je na místě. Souhlasím s guvernérem České národní banky, že sem vstupují další faktory. Například česká koruna, jak si vede směrem k euru, zdražování cen dopravy a tak dále. To všechno bude zasahovat. Snad už nás nečeká žádná geopolitická výrazná krize, kterou jsme zažívali v uplynulých měsících a budeme věřit tomu, že se
nám zvýší i spotřeba domácností a že lidé se přestanou bát nakupovat. Jenom bych ještě trochu reagovala na kolegyni Valaštíkovou. Opravdu to není tím, že by se lidé báli věci kupovat a že jsou natolik předražené. My jsme se tady bavili spolu v pořadu Co na to vaše peněženka někdy v prosinci, kde jsme probírali to, jak se začnou zdražovat ceny potravin v lednu. Žádné strašení hnutí ANO nenastalo a ani strašení ve smyslu vysoké inflace v tomto roce se nepotvrdilo. To je to, co jsem se ptala, paní Balašíková. Tady byly opravdu černé prognózy a zatím je potřeba říct, jsme v únoru, ano, správně to říkáte, ale zatím je potřeba říct, že se nenaplnili a ani ta tendence není a ani ty odhady k tomu nespějí. No, já jsem netvrdila, že se v měsíci lednu zvednou ceny potravin, protože v měsíci lednu vždycky každý rok spíše ceny potravin klesají, protože samozřejmě se obchody předzásobily před vánočními svátky, je to i teď. Já jsem zvědala, jaká bude cena potravin v březnu 2024, pak se můžeme s kolegyní určitě u vás potkat a říct si, jak to je. A já jsem vám to řekla, to se musí z dlouhodobého hlediska vlastně posoudit. Tomu rozumím, takže, proto se ale ptám. Za jeden měsíc je to málo, je to z pohledu ekonomiky hrozně málo. Je to tedy malá radost, v každém případě dneska zazněla ta slova typu končí nejistota z budoucnosti, tedy to není to, na čem byste se vy dvě shodli, byť to řekl paní Vaňková, váš premiér vaší vlády. Nekončí tedy tímto nejistota z budoucnosti. Já to beru jako pozitivní signál a souhlasím s paní Balaštíkovou v tom, že musíme tu situaci nadále sledovat. A to já tady říkám od začátku, že to je pozitivní, ale není to konečný a budeme muset být opravdu obezřetní v příštích měsících tohoto roku a chovat se tak, abychom tu inflaci drželi vlastně na této přijatelné rovině. S tím asi souhlasíte, paní Balašíková, jenom podotknu, že Evropská komise včera večer zhoršila odhady letošního růstu ekonomiky Evropské unie i eurozóny i České republiky a počítá s letošním růstem HDP o 1,1% místo dosavadních 1,4%, což uvedla tedy dnes ve své zimní makroekonomické prognoze. Tedy končí nejistota z budoucnosti, tahle věta asi neplatí. No, asi ne, já bych řekla, že neplatí. A i tak Česká republika je hluboko pod tím průměrem, který se řídí, nebo který je v Evropské unii. My jsme na žádná celá 6 růstu, takže to je jako docela málo. Vzhledem k tomu, že vlastně my jsme se ještě nevrátili na některé údaje z roku 2019 a já musím připomnět, že bylo tady zdražení 30% potravin a ono tu je, ono tu zůstalo. Takže občané, kteří čekají, že se to vrátí na ty ceny předešlé, ty se už nevrátí. Jestliže se teď trošku slevnilo, tak pořád tu zůstává to navýšení, které bylo předtím a s tím se musí počítat a myslím si, že občané budou zklamáni. Je samozřejmé, že úrokové sazby, které vyhlásila Česká národní banka, mohou pohnout vlastně s trhem nemovitostí, protože samozřejmě tyhle ty instituce, které se zabývají prodejem nemovitostí, hlásily obrovské poklesy. Takže to by bylo zase pozitivní. Otázkou je, kdo to bude kupovat, zda to nebudou zase jenom překupníci. Tak dámy, dovolte mi, abych posunula tuto debatu ještě k jednomu tématu, které podle mého názoru zrovna váš dialog ne zcela ilustruje. Včera se Petr Fiala v pořadu Co na to premiér zamyslel nad atmosférou v politice, na to, kam se posunula politická diskuse v naší zemi. Poslechněme si ho. Političtí soupeři nejsou ani vyšetřovatelé a neměli by být ani nositelé pomluv a osobních útoků. Já myslím, že tohle není cesta, která někam vede. My se máme střetávat o ideje, o řešení, o program a jestliže někdo nemá program a nemá co nabídnout, tak se uchyl k osobním útokům a to dělá Andrej Babiš. Já si vůbec nestěžuji nejenom na mě, teď jsem předmětem jeho kampaně, protože se bojí toho, že ho znova porazíme, což se taky stane, ale on útočí na každého a útočí na naše rodiny a to zažil můj kolega v poslanecké sněmovně a na spoustu věcí, které jsou prostě tabu, které by se neměly překračovat a nejenom v politice, i v normálně ve společnosti, v mezilidských vztazích, to je prostě nepřijatelné a myslím si, že bychom se s tím neměli smířovat.
Paní Balešíková, jak moc osobní to teď v české politice je podle vás? Já se musím vrátit do roku 2014, kdy byl Andrej Babiš ministrem financí a kdy vlastně tady tahle ta věc začala. Kolegyně Vaňková není v té sněmovně tak dlouho jako já a já musím říct, že se to strašně zhoršuje. Ale kdo s tím začal? Kdo to sem přitahl, tady tohleto nepěkné? Byl to Andrej Babiš, který na ně osobně útočil, a nebo to byla současná koalice, která začala nechutným způsobem útočit na osobu Andreje Babiše, na jeho rodinu? Tam to začalo. A pan premiér, to mě docela mrzí, že on vlastně říká tyhle ta slova. A jak teda posouzuje své kolegy, kteří se nechutně vyjadřovali o sobě Andreje Babiše i k některým jiným? Mně se to netýkalo, ale já si pamatuju, jaké byly útoky i na určité členy ze stran, které už dneska v té sněmovně nesedí. A já jsem si opravdu někdy připadala, jak ve středověku, kdy se pálily čarodějnice. Já jsem se kolikrát říkala, jak je možné, že členové KDU zapomněli na desatero a bylo to tam opravdu nepěkné. Já jsem se nerada toho účastnila, protože jsem si připadala opravdu jak u těch takových těch soudech nad těmi ženami, které prohlásily za čarodějnice. A to mě i dneska pan Zdechovský ukázal, že se není schopen krotit. A to tam to začalo. A teď to pokračuje a pan premiér říká, že to dělá Andrej Babiš. A kdo to teda začal? Kdo do jeho nemocného syna se trefoval? Měli bychom si říct, že ano, pokud to pan premiér myslí vážně, ať udělá tlustou čáru a vyzve ostatní, abychom se začali chovat jinak. Což je za této situace asi složité, když na jedné straně to anti-Babiš a na druhé straně anti-Fi, ale paní poslankyně Vaňková, vy jste nováček z tohoto úhlu pohledu, tedy i vás se ptám, je to takhle osobní, jak to líčí pan premiér v té sněmovně a nemá paní Balešíková přeci jen v něčem pravdu, že je to paní kompadní? Já můžu objektivně posoudit ty dva a kus roku, kde sedím v poslanecké sněmovně a opravdu mě někdy zůstává rozum stát nad tím, co se tam děje. Jaké osobní útoky se ze stran poslanců dokáží u toho pultíku dostat ven. My starostové pocházíme ze samospráv, máme za sebou politickou práci v regionu a ani já na svém zastupitelstvu prostě jsem nikdy nebyla svědkem takhle vypjaté atmosféry a takových osobních útoků, co se teď dějí. Paní Vaňková, čím si to vysvětlujete? Protože fakt je ten, že divoká byla už ta volební kampaň. Mluvím o volbách, kdy jste se tedy stali součástí vládnoucí koalice. A druhá věc je ta, že máte 108 hlasů ve sněmovně, někdy 109. A zkrátka dobře víte, že přicházíte s něčím, s čím zarputile opozice nesouhlasí a prosazujete to tak, jak to prosazujete. Netkví část problému v tom? My to prosazujeme proto, protože je to naše legitimní právo. Jsme koaliční strany, které vyhrály volby a mají právo na to prosazovat svůj program. A pokud opozice se k tomu postavila tak, že obstruuje neskutečně sněmovnu, což v minulých obdobích se nedělo v téhleté formě a tímto způsobem, tak samozřejmě je to vyhrocené. A je to vyhrocené u různých politiků napříč politickým spektrem. Já bych se trochu zastala našeho premiéra, protože to je člověk velmi slušný a ve svých výrazech uvážený. Takže pokud ho mám porovnat s některými opozičními poslanci, a teď nemluvím jenom o Andreji Babišovi, ale máme tady věčného bombotáře Karla Havlíčka a podobně, který dneska na tiskové konferenci stínové vlády nazval premiéra Yetim, že kdyby mu za každou lež narostl chlup, takže je jak je ty, tak to už mi přijde opravdu za hranou a myslím si a podporuji tu snahu, aby se ta politická kultura ve sněmovně začala vracet zpátky k normálu. Jak to může udělat? Paní Balešíková, jak to můžeme za této situace, kdy se častují tedy vysocí představitelé opozice a koaliční takovými přirovnáními, jak to můžeme posunout k normálu? Je to reálné? Já myslím, že za určitých okolností by to reálné bylo, ale musel by pan premiér opravdu přiznat si i vlastní chyby. A pokud by to udělal, tak by to patrně šlo.
Já se obávám, že tam bude problém s tímhle a nechávám to na každém, ať si sáhne do svého svědomí. A ten fakt, že ty obstrukce nějakým způsobem, řekněme, shrnul a označil za nekonstruktivní a záležitost, která jaksi ten legislativní proces stěžuje a neposouvá, ústavní soud s tím nepracujete už. Ale paní redaktorko, podívejte, my jsme nikdy neporušovali zákon, co se týká a jednací řád ve sněmovně, což se tato koalice vlastně, nebo u ní se to děje. To je jedna věc. Je to jediný nástroj, jak má opozice možnost něčemu zabránit. Není pravdou, že se to tam nedělo. Já tam opravdu jsem těch 9 let, takže vím, že dělo. Já jsem se jen zeptala, promiňte, že vám do toho skáču, protože musíme se posunout dál. Samozřejmě paní Vaňková nesouhlasí s tím, co říkáte, ale u toho tentokrát zůstaneme. Já vás tady, dámy, ráda přivítám ve studiu k další debatě, kde se dostaneme třeba od formy k obsahu ještě více. Mějte se hezky, hezký večer. Děkuju vám. Hezký večer. Nashledanou. No a my za malý okamžik budeme pokračovat. Sledujete CNN Prima News a 360 stupňů.